Vítáme vás v naší společnosti Jotun Powder Coatings. Rádi bychom vám v naší laboratoři ukázali některé testy, pomocí kterých můžeme zkontrolovat stupeň vytvrzení práškové barvy. Proč je nutné kvalitu vytvrzení kontrolovat? Obecně lze říct, že nedotvrzená barva negativně ovlivňuje kvalitu lakovaného dílu. Má nižší adhezi, horší mechanické vlastnosti a nižší odolnost proti korozi. My, technický servis Jotun Powder Coatings, umíme pomocí jednoduchých i velice sofistikovaných testů přesně určit stupeň vytvrzení a tím zákazníkovi pomoci s optimalizací vytvrzovacího procesu a zajistit tak požadovanou kvalitu lakování. Práškovou barvu naneseme na laboratorní panely v tloušťkách požadovaných specifikací. Po nanesení jsou panely vytvrzeny v elektrické laboratorní peci. Nastavíme odpovídající teplotu a čas. V tomto případě 180 stupňů Celsia 10 minut, plus 5 minut na prohřev materiálu. Po vytvrzení se panely nechají vychladnout a testy se provádějí po 24 hodinách. Testy musí být prováděny při specifikovaných tloušťkách, které měříme s kalibrovaným tloušťkoměrem. Jednoduchá orientační zkouška vytvrzení je tzv. MAC test, neboli chemická odolnost vůči metyletylketonu. Tento test může být proveden i přímo v lakovně u zákazníka. Namočíme vatičku do chemikálie a potřeme povrch 30krát tam a zpět. Ihned zkontrolujeme natřené místo. U správně vytvrzené práškové barvy vidíme zmatnění povrchu, případně lehké změknutí. U nedotvrzené práškové barvy pozorujeme silné změknutí, ulpívání barvy na vatičce a barvu často setřeme až na podklad. Další zkouškou vytvrzení je kontrola adhezem mřížkovým testem. Nožem prořízneme vrstvu barvy až na podklad a dalším kolmým řezem vytvoříme mřížku. Řez očistíme a přelepíme adhezní páskou. Po 30 vteřinách pásku strhneme. U řádně vytvrzené barvy nedochází k odtržení od podkladu. U nedostatečně vytvrzené barvy pozorujeme ztrátu adheze od řezu, popřípadě ztrátu celých čtverečků mřížky. Řádně vytvrzená prášková barva má odpovídající mechanické vlastnosti. Jedním z testů je test rázové houževnatosti. Nastavíme požadovanou sílu a spustíme závaží. Tento test provádíme z obou stran. Správně vytvrzená barva odolá nárazu bez popraskání. U nedotvrzené barvy pozorujeme popraskání v místě úderu. Dalším testem mechanických vlastností je flexibilita neboli ohyb. Zatímco u nedostatečně vytvrzené barvy vidíme podélné praskliny v místě ohybu, správně vytvrzená barva nepopraská. Nejpřesnější metodou určení stupně vytvrzení je DSC analýza. Na rozdíl od předcházejících orientačních metod určí analýza pomocí diferenčního skenovacího kalorimetru přesný stupeň polymerizace. Kalorimetr porovnává hodnotu vytvrzení testovaného vzorku se 100% polymerizovanou barvou. Z povrchu testovaného panelu nebo dílu získáme vzorek barvy. Připravený vzorek se vloží do přístroje, který provede analýzu. Výsledkem jsou teploty skalného přechodu vzorku a 100% vytvrzené práškové barvy. Pokud jejich rozdíl odpovídá specifikaci, je barva řádně vytvrzená. Tuto metodu můžeme použít jako první krok při optimalizaci vytvrzovacího procesu. Pro přesné nastavení vytvrzovacích podmínek je třeba provést měření teplotního profilu vytvrzovací pece, což bude tématem jedné z následujících prezentací. Těmito metodami běžně testujeme stupeň vytvrzení práškových barev.